Proč jsem si vlastně vybral PHP já? Tak je tady pár bodů. S tím, že když jsme to připravovali, tak jak je vidět, ono je to Hasman kompatibilní, protože aby ta přednáška byla Hasman kompatibilní, tak má mít 5 hlavních bodů, ze kterého si máte odnést z této místnosti. Takže první bod je, abyste vyvíjeli bezpečně. Nete, tak jak je postavený, tak prostě musíte hodně prasit, aby ta aplikace byla dělaná nebezpečně, aby tam se jako, já nevím, dostali, nebo řeknu to jinak, řeší to některé věci, které byste vy nikdy neřešili a přitom tam jsou, jako třeba ve formech, tak jsou nějaký UTF sekvence, které to prostě řeší za vás. Řeší to i spoustu věcí na JavaScriptové straně i na PHP, řeší to na jednom místě, na to se podíváme potom dál v těch příkladech. Další věc je, že to řeší například cross request CSRF, já jsem si to napsal, nebudu to tady dramatizovat. Zajímavé to řeší taky kontextový escapování, na to se taky podíváme v šablonách. To, co to taky řeší, tak je nějakým způsobem testování. A to je jednak vnitřní, to znamená, ten framework je testovaný a když se objeví nějaký bugísek, tak doufám, že ten bugísek je vlastně otestovaný a tak by se neměl vracet. A taky ten kód, tak jak je psaný, tak opravdu se dá jednoduše testovat ty věci, které si v něm napíšete. To znamená, dají se dokonce testovat samotní presentery, dají se testovat samozřejmě modely a tak dále. Doslova vás i to nete k tomu vede, aby se prostě testovali a tím i doslova dobře dělá, jakoby ten objektový model děláte díky tomu, že to máte testovaný, tak vás jakoby to vede. To je obecně jakoby test-driven development, tak je s ním doslova dobře kompatibilní. Další věc, co se mně na tom z pozice, řekněme, project manažera hrozně líbí, takže se dá vyvíjet paralelně. Právě díky tomu, jak se dají ten problém rozdělit mezi více, řekněme, podproblémů a oni se dají prostě ty podproblémy řešit paralelně, dají se udělat nějaký kousíčky, které se prostě rozdrobí mezi vývojáře a potom se zase slepějí a tím pádem to jde neuvěřitelně rychle, ten vývoj prostě v nějaký firmě o více lidech. Další věc, která je hrozně pěkná, že když píšete v PHP, tak se nemusíte opakovat, respektive je to špatně, že se opakujete. Šetří to nejenom čas, šetří to i nervy. Díky tomu můžete jednoduše a hodně rychle reagovat na klienta, když si něco vymyslí a věřte tomu, že si něco vymyslí, pokud ještě neděláte pro klienta, tak on si vždycky něco vymýšlí, co na začátku nechtěl, tak se dodá opravit na jednom místě, což je prostě skvělý a nemusíte kvůli tomu prolejzat jako celou tu aplikaci. A další věc, která je, myslím, docela ojedinělá, tak hlavně odinila, kdyby se si ten framework psali sami, protože tyhle si zatím všechny body nemusíte jakoby mít zrovna jakoby s nete, ale tahle se odinila pro nete, takže v tom nejste sami. Existuje tady hodně silná komunita lidí, kteří se o ten framework zajímají, kteří jsou dokonce i v téhle místnosti část z nich. Když máte nějaký problém, tak se můžete podívat na web, můžete tam napsat na fórum, to fórum je hodně aktivní, rychle vám tam někdo odpoví, popřípadě můžete přímo jít na nějaký Jabber, kde vám odpoví ještě teda rychlejc. Popřípadě, pokud preferujete, tak právě, jak už jsem zmínil, tak tady existuje poslední sobota, to je neformální akce, kde se jednou měsíčně v sobotu, je to poslední sobota, protože to je poslední sobota měsíci, tak se sejdou vývojáři nete a nejenom ty. A kromě toho, že pijou do rána, řekněme, tak taky se raději o nějakých problémech, které třeba měli za ten měsíc, popřípadě i můžou nějakým způsobem třeba navrhnout nějaké vylepšení tomu frameworku, můžou navrhnout, jako kam by ten framework chtěli třeba posunout právě David a vůbec, jakoby řekněme, celá ta Nete Foundation, ty komiteři, který prostě komitují ten framework, tak tam většinou jsou. Tím pádem jako tam se opravdu s těmi vývářema můžete potkat a můžete prostě říct ten svůj názor, můžou vám třeba odargumentovat, proč to tam je tak, jak to tam je, popřípadě se to potom může změnit. Potom další věc je, když vlastně ten framework je relativně úspěšný a má kolem sebe ty lidi, tak jsou tady nějaké doplňky, které jsou taky na webu a tím pádem vy můžete využívat práci někoho jiného.
Jsou tam jako opravdu, myslím, zajímavé doplňky, které ulehčí spoustu práce, ať už nějaký data grid, vylepšení na formy, na formuláře a tak dále. Jako kdybyste se to psali sami, tak tohle se tam prostě nikdy nebudete mít. A poslední bod, který vám tady asi úplně neodargumentuju, ale to si musíte zkusit, Nete Framework dělá z práce radost. Já jsem měl nějaký svoje vlastní CMSko, který jsem dělal právě na koleni ještě s pár lidma a jako šlo to, ale potom, co jsem prostě dělal Nete, tak opravdu jsem se těšil na to, že si něco naprogramuju. Že prostě vyřeším nějaký problém, jde to tam hrozně snadno, je hrozně rychle vidět výsledek, přesto je to bezpečný, nemám žádný můry z toho, že prostě někdo se mě tam hackne, že prostě na ČSSD, jak tam byl, jak to neeskapovali, že jo, tak prostě mě tam něco takhle vyleze, že mě bude volat klient v noci. Prostě opravdu jsem se těšil na ten vývoj, který jsem dělal s Nete. A bavilo mě to. Potom teda ještě jedna věc, pro manažery, který tady úplně asi nemáme, nebo nevím, v jaký jste pozici, to jsem nezmínil u toho, že když tady nejste jakoby sami, tak i je jednoduchý do toho, máte nějaký projekt a je jednoduchý do něj pozvat víc lidí. To znamená, najednou třeba zjistíte, že nestíháte a teďka, když vyvíjete něco vlastního, tak musíte vzít nějakého člověka, zaškolit ho třeba týden a potom něco začíná pomalu psát. Nete, stejně jako jakýkoliv jiný framework, tak je dobrý v tom, že je to otevřený, ty lidi, kteří to znají, tak je jich tady už pár, popřípadě můžete vzít nějakého PHPčkaře, který se vám zdá dobrý a můžete ho do toho nějakým způsobem zasvětit. A buď se ten PHPčkař to může naučit sám, nebo můžete vzít na nějaké školení, kde se to během 2 dnů naučí opravdu, myslím, dobře. Tak, potom teda ještě je tady, teďka se vrhneme na ty ukázky přímo, je tady jedno takové upozornění. Totiž Nete je magie. Je cool, ale je to magie. A tím pádem, když teďka začneme něco programovat, kdyby bylo cokoliv nejasného, tak se zkuste ptát. Ono tím, jak to je vlastně pěkný, díky tomu vlastně nás to baví taky, ale prostě má tam určitý WTF faktor, který jako má každý MVC framework a když do toho nevidíte, tak prostě vám to přijde jako najednou, netušíte, proč se tady zrovna volá funkce s nějakým jménem, jako když začínáte s těch špagecem. Takže jako to je, myslím, docela dobrý jako upozornit, že má to svůj WTF faktor. Takže první, co bychom tady asi ukázali, tak je Nete debug, což je věc, která ulehčí spoustu šedivých vlasů, ulehčí spoustu času. Jedna, která tahle třída dělá to, že když máte na serveru, tak vám to loguje ty chyby a dokonce vám to posílá i maily, když se tam něco stane. To znamená, nemusíte prostě být nějaký celý špatný, že tam máte nějakou chybu a nevíte o tom. Prostě normálně deployujete tu aplikaci a když se tam nějaká chyba objeví, tak vám to mailne ještě předtím, než vlastně ten klient si to vůbec všimne a vy máte šanci to upravit předtím a posunout to tam. A tím pádem vlastně ten klient si myslí, že má úplně bezchybný software, což vlastně není žádný, že? Potom teda další věc, to je ten úplný výstup na ten screen, když jste na localhostu, když to vyvíjíte, tak to právě zobrazuje docela pěkně, to bych asi ukázal, jestli můžu jenom zavolat. To zkusíme někde ukázat. Tohle je třeba ukázka, jak vlastně vypadá, že je zachycená výjimka. To znamená, jako jedno ze základních věcí, kterou ten Nete debug dělá, je, že chytá výjimky. To znamená, že vám nějaká výjimka vyletí, to prostě nemáte odchycenou v catchblogu, tak vlastně chytí ten Nete debug a místo toho, abyste viděli takový ten nepřehledný kus kódu, který ve výchozím tam fusne PHPčko, ze kterého vlastně nic moc nemáte, tak tady ten Nete debug vám to naformátuje. To znamená, že vy okamžitě máte obrovské množství informací koncentrovaných v jednom místě a pomůže vám to strašně rychle lokalizovat ten problém. To znamená, jednak tady vidíte, prostě je to obrovský velký červený a těžko se to dá přehlídnout.
protože i když se to vyrenderuje prostě do nějakého skrytého divu, tak ono to stejně vybublá nahoru prostě pomocí JavaScriptu. Takže prakticky to eliminuje možnost, že byste mohli nějakou chybu přehlídnout, a já třeba nevím jak vy, ale třeba já to mám zaplavit tak, že mi to prostě vyhodí tuhle tu hlášku i na notisku. To znamená, že i když prostě mám kdekoliv použiju nějakou nedefinovanou proměnou nebo jakoukoliv zrobnou chybu, tak okamžitě mi tam hodí takový obrovský prostě stránka a hnedka prostě vím, že prostě, že jsem se třeba někde překlepal nebo že někde něco je špatně a prostě nedají si ty chyby přehlídnout. Vyhazování notisek, tak to je právě defaultní chování nete, protože spousta chyb jako vyhodí se jako notisky a je to jako brutální chyba, kterou jinak, kdybyste to jakoby nezachytávali, tak vám tam prostě jako zbyde. Ale tím, že vlastně se chytají ty notisky, tak vlastně jakoukoliv chybu, zárodku prostě hnedka ji můžete odstranit. Jak jako to, no to je, no. Tak když se tady kouknete, tak nahoře vidíte vlastně jméno té výjimky a pod tím je jako text té chyby, v případě, kdyby tam byl i kód té chyby, tak tam se vypíše za název té výjimky. Tady pod tím je jakoby ukázka toho zdrojového kódu, kde k tomu došlo. To znamená, že hnedka vidíte jakoby ten kontext přímo. Ovšem hodně často vás spíš zajímá nějaký ten kostek, kde vlastně vy dohledáváte, co je příčinou té chyby. To znamená to, co vás většinou hodně zajímá, že prostě, že kdo tu metodu zavolal a s jakýma argumentama a zjistíte, v jaký fázi tam dorazily ty chybné argumenty a zjistíte, že prostě nějaký třeba 4 metody zpátky prostě někdo zavolal tu metodu s nějakýma chybnýma argumentama, protože jste si tam prostě něco udělali špatně a zase u každého toho kroku toho callstacku si můžete jednak zobrazit zase to místo, kde vlastně probíhalo to volání a jednak argumenty, se kterýma byla ta metoda volaná. Přičemž se to dá krásně rozklikávat, to znamená, pokud je to tady nějaký objekt, tak on je to také klikací, se hodí hlavně kvůli těm dlouhým strukturám. Ovšem ani ten callstack není všecko. Tady potom jsou zase ještě další debugovací informace. Jo. Tady vidíte request, který vlastně vypadl z root, to znamená, že jsem taky hodí a aktuální prezenter. V tom tady jsou HTTP odpověď a vlastně požadavek. To znamená, to se třeba hodně hodí, protože často bývá třeba problém v požadavku, vlastně vidíte třeba s jakýma hlavičkama to přišlo, nebo nic takového. Hodně si tyhle informace teda hodí, když dojde jako zalogování té chyby na serveru, tak vlastně, když máte zapojit jenom standardní logování, tak vlastně víte, na jakém řádku k tomu došlo, ale nevidíte ten kontext té chyby. Zatímco, když jakoby k té chybě dojde až zapátá laděnka a zaloguje se na tom serveru, tak ona vám zaloguje nejenom o jakou chybu šlo, ale i kompletní kontext té chyby. To znamená požadavek, který vedl té chybě, jaký byly v tu dobu, s jakýma parametrama se volaly ty jednotlivé funkce. A je tam toho fakt strašně moc vypsaného. Jsou tady nějaké ty vlastnosti prostředí definované konstanty a 1000 a jedna blbostí. A nevím, jdeme dál. Vrátíme tu prezentaci. Jo. Někde tady bude. No. To bude rychlejší udělat takhle. Ještě teda spolupracuje s Firebagem. Má spoustu vymožeností. Zase, kdyby vás to zajímalo, tak se můžete podívat na webnete. Další věc, která je opravdu jedna úplně z nejvíc killer feature nete, tak je to, jak handluje URL. Totiž ona odkazuje de facto na nějakou funkci, respektive na nějaký view, na nějakou akci v té aplikaci. A tím pádem de facto nás nezajímá to, co je v adresním řádku. To je tam jako tak trošku navíc a dělá se to jako docela samo. A díky téhle ideje, že nemáme, vlastně neodkazujeme se na nějaký URL, ale odkazujeme se na tu konkrétní funkci, tak je hrozně jednoduchý, že se tam můžeme třeba přidat nějaký další parametr. Totiž normálně, když vyvíjete ve špagetách a přijde za váma ten klient a řekne, je to super aplikace, ale chtěl bych tady dodělat jazyky. Tak já nevím, jak vy, ale já jsem to jednou slyšel právě na špagetách a já jsem napřed zesinal,
Potom mě to úplně položilo, protože jenom představit si, co bych musel dělat do každého linku, bych musel na začátek dát prostě nějakou proměnou ten jazyk, musel bych to handlovat z celé aplikace, já to bych prostě jako celý ten kód přepsal. A trvalo by to jako roky. A nebo použiju Nete a tam je to na dvoučácí. Tam napíšu, že to je nějaký parametr a že je persistentní. To znamená, že se předává skrz ty jednotlivý presentry. To nevím, jestli tady jakoby stihneme obecně vysvětlit, nebo takhle víte, co je MVC? Když jste asi věděli, ne, tak kdo z vás ví, co to je MVC, abychom to tady... No, tak já myslím, že to je zbytečný o tom nějak víc mluvit. To znamená, Nete tím, jak má ty persistentní parametry, které vlastně se předávají skrz jednotlivý, respektive zůstávají na tom jednom presenteru a když se volá jednotlivý view, tak není žádný problém tam vlastně dodělat ten jazyk opravdu dvěma řádkům. Hrozně moc to ulehčuje práci a jako když se změní zadání, tak to není žádný problém. Další vlastně feature tak je, že jen tak mimochodem vlastně díky tomuhle tomu, tak se generují SEO URL, protože nakonec, když vlastně napíšete nějakou aplikaci, tak si tam můžete jakoby dopsat jenom nějaký filtr, nějaký routy, který vám z toho ne tak pěknýho URL udělají prostě pěkný, který zákazníci dosáh chtějí. A je to opravdu jednoduchý. Asi jsou na to nějaké otázky, nebo? Asi ne, tak zkusíme jít ještě dál. Nebo to můžeme ukázat, ukážeme to. Celá ta aplikace v NTS se jakoby dělí na ty presentry a každý ten presenter má nějaký akce. A vy vlastně vás, jakoby, už vás nezajímá, jako na jaký adrese běží ta akce, a zajímá vás prostě, že chcete spustit tu nějakou určitou akci na určitým presenteru. To znamená, já tady otevřu asi tohle, jo. To znamená, do té šablony, tam, kde vlastně píšete ty odkazy, tak napíšete jenom link a dáte vlastně název toho presenteru, kam chcete vytvořit ten odkaz, tam dáte dvojtečku a název té akce, a ono už to automaticky vygeneruje ten odkaz. To znamená, díky tomu vlastně můžete potom změnit nějaký ty předpisy, podle kterých se to generuje. Já bych ještě ukázal asi... Jako ten princip, podle kterého se to bude generovat, jako z toho presenteru a té akce, se dá jako napsat úplně libovolně. Ale ve výchozím je tam nějaká ta třída routek, a kde si vlastně napíšete nějaký ten regulární výraz, který by jakoby popisoval ten tvar URL, který byste chtěl. To znamená, že je to třeba tak, že je prostě vždycky první název presenteru, s tím je lomítko a zatím bude nějaký název akce. A pokud bude i nějaký IDčko, tak se to dá ještě za tu akci. A potom už všechny adresy mají automaticky vygovaný přesně takovýhle ten tvar. A jdeme dál. Tak, další věc je teda šablony. To asi zase hnedka ukážeme. Šablony teďka nově, tak mají dědičnost. No, dobře. Je to opravdu killer feature, která hrozně zjednodušuje psaní a hlavně, jak jsem říkal na začátku, díky tomu se vlastně ani v šablonách nemusíte vůbec opakovat. Dáte si do nějakého bloku, tak nějaký třeba řetězec nebo něco, co to opakujete, nějakou sekvenci a potom si ji můžete třeba volat. Po případě můžete ji prostě mít na jednom místě, v nějaký šabloně a potom si ji inkludnujete a budete si ji volat. Je to opravdu jednoduchý, asi... Je to říct. Jako ten obecně... To, co se používá, jako když jste někdy dělali nějaký web, tak jste si všimli, že ty webové stránky jsou docela podobný, že jo? A proto vždycky to bylo potřeba nějak řešit. A standardní postup, jak se to řeší, že jo? Že nějaký layout a potom nějaký vnitřek té stránky. Nějaký ten content, že jo? To znamená, že se vždycky vezme ten layout a ten content se vloží do té stránky. Všem zásadní problém je, že vy často potřebujete z té vnitřní stránky změnit víc těch částí. Protože ten princip jako ten layout content a vlastně možné z toho contentu vždycky jako změníte jenom tu část, nějaký ten div jeden prostě. Ale vy třeba chcete změnit title, který je někde v head, ale prostě tam si nešáhnete nějak. Zatímco ten blokový mod vám vlastně umožňuje změnit pomocí jakoby nějaké té dceřiné šablony jakékoliv ty nadřazené bloky. To znamená, vy si prostě z té jedné šablony šáhnete na ty bloky nadřazené a přičemž
je to vymakané fakt dobře. To znamená, že vy nejenom můžete, že to můžete přepsat, ale vy si třeba můžete volat jakoby ten nadřazený blok a díky tomu, to znamená, že tam je třeba nějaký blok z menu a vy si ho v té podřadné šabloně si ten blok z menu jakoby přepíšete, zavoláte ten nadřazený, to znamená, vložíte tam to, co už tam bylo, to, co tam definoval nějaký ten layout a za to si třeba ještě připíšete další kus. To znamená, že vy to nemusíte jenom připisovat, ale vy to můžete svým způsobem i modifikovat. Tak bych to asi teďka ukázal tady. To znamená, že je tady nějaký ten layout a je tady zase nějaký ten inku, tady mám takový ten hash a jméno toho bloku. To znamená, vy si tady označíte nějaký místa, na který vlastně vkládáte ty bloky. Potom je tady třeba nějaký mezi layout, který jakoby řekne, že rozšiřuje ten layout, to znamená, že on si načte ten layout a definuje ten block title a ten se potom automaticky vloží na to místo, kde si ten layout nastavil. A potom už je nějaká ta samotná šablona. Jo. Potom je nějaká ta samotná šablona, která zase definuje nějaký ten blok s tím obsahem a ta automaticky podědí ten jakoby tu nadřazenou šablonu a ta podědí třeba ještě nadřazenou šablonu. Protože často to není jako tak, že je prostě nějaká jedna šablona a jedna ta stránka, ale často je to tak, že je prostě nějaký hlavní layout a potom jsou jakoby různý pod layouty, protože různý skupiny stránek jsou si zase podobný, ale zase nejsou úplně stejný, nejsou vše stejný všechny. To znamená, vy si pomocí toho jakoby můžete vytknout to, co je společný a vlastně vždycky to, co je společný, tak je tam jenom jednou a každá ta stránka si upravuje jenom to, co je na ní specifický oproti nějakému tomu, co se dá vytknout do nějaké nadřazené úrovně. Tady ještě vidět, Honza to úplně neukazoval, že například ten title, tak vlastně jsme tady změnili, řekli jsme, že to je Barcamp demo a ten title jsme inkludovali jednak jakoby přímo v týhlesí šabloně, ale taky vlastně on se probublá do toho layoutu a tady někde je tady v tomhle tom. To znamená, jakoby sem se jakoby dosadí. To znamená, jako de facto renderuje se to ze spoda. A opravdu to tam máme na jednom místě a nemusím se o to dál starat. Takže tohle se vlastně ta dějíšost. Máte k tomu nějaké otázky? Ne. Jako to základní princip prostě je, že ta dceřiná šablona umožňuje změnit více těch částí těch té nadřazené šablony. Jinak samozřejmě ty šablony tak je možný si z toho hnete odejmout stejně jako formy, na to se asi dostaneme hned, nebo možná ukážeme rovnou ty formy. S tím, že prostě jednak, že můžete si používat celý to nete, anebo si z toho vezmete jednotlý kousíčky a budete si z toho vyzobávat. To znamená, buď ten debug, který jsme ukazovali na začátku, ten se dá používat hned, nebo šablony. Jedině, co s těma šablonama musíte říkat, je nějaká složka, kam si to dává nějaký tempovací soubory, protože právě tahle syntaxe, kterou tady vidíte, tak to jsou, na to je jakoby aplikovaný nějaký filtr, který právě zjednodušuje to psaní. A potom se to hodí, jakoby, potom se to nakešuje, tím pádem je to ještě rychlý a potom se to jakoby aplikuje teprve ta kešovaná verze, což je normální PHPko, jako místo nějakého tady toho moc nenapíšu. De facto tohle sto, tak bych mohl napsat taky nějaké. No, to bych psal dlouho, ale já nevím, jestli tady dokážu psát. No, nedokážu. Tady bych mohl napsat jako, že otvírám PHP, teďka začnu escapeovat, navíc ty šablony tak mají kontextové escapeování, to znamená, že ono to pozná nějakou pěknou magii, jestli jsem třeba v HTMLku, nebo jestli jsem v JavaScriptu a vlastně escapeuje to podle toho, kde jsem. Tím pádem vlastně třeba koder vůbec nemusí jako mít ani ánung o escapeování a přesto ta aplikace je prostě bezpečná defaultně, jak jsme zmínili na začátku. Rovnou ty šablony, jestli můžeme ukázat. Šablony. Formy, sorry. Ne. Jo. Jo, něco takového. No tak jako jednou z věcí, která tak už patří do nějakých těch vyspělejších aplikací, které nejsou
v HTML, ale když přejdete k PHP, tak je to první věcí, kterou použijete, jsou nějaké formuláře. A používáte je úplně pořád, že jo? Na každou blbost se používají formuláře. A problém s formulářem je, že udělat formulář dobře a udělat ho bezpečně je poměrně hodně složité. A vyžaduje to strašně moc kódu. Ke každému formuláři byste měli psát, aby ten formulář byl bezpečný. Protože první si jakoby potřebujete napsat nějaké HTML, kterým jakoby popíšete ten formulář. Potom potřebujete napsat nějaký obslužný skript, který toho musí strašně moc kontrolovat. On tak musí zkontrolovat, že dorazily skutečně všechny ty pole. Potom musí kontrolovat, že všechny ty pole něco jsem chtěl říct. To znamená, že prostě mají třeba takový tvar, jaký mají mít. To znamená, že třeba, když se to má vyplnit PSČ, takže to PSČ má skutečně správný tvar. Stejně tak je potřeba třeba kontrolovat, když je tam nějaký select box, takže ta hodnota, která dorazila, je jedna z těch hodnot, které si tam uživatel mohl vybrat. Jednu dobu třeba se Google Analytics přepínala do češtiny tak, že se tam vlastně přepisovala ta hodnota pomocí Firebugu třeba toho select boxu, která tam ve výchozím nebyla na výběr. A protože Google nepoužíval nete, tak to prostě šlo udělat. Prostě kdyby Google používal nete, tak tam tahle díra prostě nemůže vzniknout. Protože prostě nete automaticky nedovolí jakoby vybrat hodnotu, která tam prostě jakoby v tom select boxu není. Kromě toho je tam řešený i takový ty útoky jako cross-site request forgery, což zase implementovat ochranu na cross-site request forgery na každý formulář taky zabere hromadu času. Další věc je, že když už máte napsané ty pravidla pro validaci v PHPčku, tak třeba vás napadne, že byste to vlastně chtěli validovat i v JavaScriptu. A zjistíte, že všechny ty pravidla, všechny ty regulární výrazy, všechna ta logika, která se o to stará, takže najednou celou musíte přepsat do jiného jazyka, aby to prostě fungovalo. A zase je to hromada práce a už to porušuje ten princip don't repeat yourself, protože už vlastně opakujete tu logiku, která už tam někde je. A potom, jak to měníte, tak něco změníte v JavaScriptu a zapomenete to změnit v PHPčku a zjistíte vám tam potom nekonzistence. Že třeba JavaScript něco vezme a PHPčku nebo něco nevezme, nebo naopak. Jo. No tak a tohle je ukázka toho, jak se vlastně ty formuláře tvoří v Nete frameworku. Kde se vlastně... Tak se to prostě odešlo na server a tam se to zase zvaliduje a řekne, jako aby mě to opravdu vyplnil. To znamená, zobrazí se tam hláška. A nepošle se mi to dál. Zkusíme to? No, vidíte to? Já myslím, že my to ještě možná zkusíme pustit v aplikaci. Vy jste viděli, že jsme si úplně nevymýšleli. Možná. Jo. Tak teď, když ho zkusím odeslat. Ne. Tak mě to řekne, abych to vyplnil. A když... Takže kdyby tam někdo zákeřný se jako se dát mezeru. Mezera bude fungovat, ne? Ne. Jo, vidíš to. Takže ne, ani mezera nefungovat. Protože jméno prostě nemůžeme i mezera. Ale když tady už něco napíšu, třeba, že se je Pepa, tak... Tak to bude fungovat. Tak už to bude fungovat. S tím, že to není vidět, protože my bychom si tady museli ještě nadefinovat. Že. Já to tady ještě můžu definovat. Nebo možná ne, ale že to tady je takové hotovější jinde. Jo, aha. No. Jinak ty formuláře se dají jako používat, zase se dají používat jako součást, že jsou součástí toho nete. To je samozřejmě nejlepší. Jako fakt nejlepší je používat to všechno na nás, protože máte všechny funkce najednou. A nebo teda si můžete vybrat jenom část toho. A takhle to vlastně vypadá, když používáte zase jenom část toho nete, třeba jenom ty formuláře. To znamená, že místo té třídy app form použijete jenom form a definujete to prakticky stejně. Přičemž zase takovou šikovnou vchytávku, kterou nete má a kterou jakoby
zušlechťuje PHPčko jako takové, že PHPčko nikdy neslyšelo o něčem, jako jsou třeba eventy, což je v jiných programovacích jazycích poměrně běžné, tak Nete Framework pracuje s eventy. To znamená, že třeba na ten formulář je tam navěšený event on submit, a když se ten formulář odešle a je validní, tak se zavolá ten event, je s tím, že to dostane jako parametr ten formulář, ale jestli se to třeba vypsat ty hodnoty nebo tak. Akorát nevýhoda v tom, že když se používá ty formuláře bez nete, že je to potřeba si tam ručně firenout ty eventy nebo ručně kontrolovat, jestli ten formulář odešla, že už to není tak magický. Ale to je ještě hodně magický. Jo. Tak já jsme udělali teda to, že jsme odeslali ten formulář a on se nám, takhle to jsou ty teda takové, které se jsou formuláře, které jsou formuláře lezou a jak je vidět, tak tady už ta pravidla je napsaný, to znamená, já když tady dám třeba tu mezeru, tak mě to teda zanadává. A kdybych si vypil JavaScript, což asi tady bude na hlubo. To dáš. Kdybych si vypl JavaScript, který tady možná, ale to ani nemusíme to, tak buď si to můžete zkusit doma jako domácí úkol, nebo nám budete věřit, každopádně, když ten JavaScript opravdu nemáte, tak... Obsah, no. Jo, jo. No jo, no. Ale chce to... No, no. Tak ti to opravdu zanadává, že to jméno by to chtěl vyplnit. Tak, já se podívám do té prezentace, jestli jsme na nic nezapomněli. Ten kompatibilní a přehledný zápis jste tam právě viděli, dají se tam dělat i jako složitější pravidla, než jsme tam ukázali, dají se tam ty conditiony opravdu na sebe větvit. Jednoduše to tam taky rendruje, to nebylo úplně vidět, nete umožňuje někde... No, chci jakoby defaultní renderer, že to jenom echuje formu. Ale... Jo, a v tom ale samostatním... Ale to bylo vidět tady, že tam se vláká tady teda form render. Jo, jasně. Nebo se dá napsat i jako form, ne, fungovat taky, ale tam je pěkně. Takže vlastně tímhle s tím si ten formulář jenom vykreslím a defaultně se vlastně nemusím starat o to, že bych měl vykreslovat nějaký vnitřky, ale prostě se to takhle vykreslí všechno najednou a jako nemusím se o to nějak moc starat dál. A s tím, že samozřejmě jako jakékoliv jiná část nete, tak jsou ty formuláře jednoduše rozšířitelný. To znamená, vy si třeba můžete napsat vlastní formulářový prvek, třeba který ukládá datum, můžete si na něj navěsit nějaký JavaScript, nějaký jQuery, dokonce taková komponenta je teďka v doplňkách a prostě je to hrozně zase jednoduchý, se to používá, protože jednou to napíšete a budete to potom používat pořád dál. Takže já bych se na začátek vrátil k Hasmanově pětibodovce. Vyvíjí bezpečně, to jste tam doufám viděli, v tom, že opravdu vás třeba ty formuláře nepustí dál, že to jsme vlastně neukázali třeba, že ty šablony opravdu to kontextové escapujou, neopakuj se, to tam snad bylo vidět, a že dělá z práce radost, no nám to z práce dělá radost a zkuste si to. A tady máte web s tím, že poslední sobota bude asi teďka v Pardubicích a je to 13. poslední sobota, takže má takový zvláštní název, který se budeme tam učit a asi vyslovovat. No, jistě, je to Parsag... Kuče rychle, ne? No, tak... Paras kafedriafobní. Je to vlastně jednoduchý český slovo. Jo, jako určitě. Úplně 100% český slovo. Zvládne ho každý, jako jo. Kdo přijde na poslední sobotu. Ano, tak se ho určitě naučí a myslím, že se ho jako budeme zkoušet podle toho, jak budeme moc opilit, tak jestli jako to ještě jde, nebo to nejde. Takže jen přijde. Tak jo, tím jsme skončili. Díky za pozornost.